Dámy a pánové, zůstáváme v roce 1958. Hudba z hvězdných válek nicméně zahajuje druhou půlku dnešní jedinečné noční vlakové show. A ta druhá půle bude ve znamení parní trakce. Právě teď můžete vidět parní lokomotivu s označením 556 05 06 zvanou Štokr. Právě tyhle lokomotivy končily u nás u ČSD parní provoz. No a podívejme se na ten rok 1958, vzpomínejme s pamětníky, co se tenkrát stalo. Jana Brejchová byla vyhlášena domácí herečkou roku. Byl zahájen pravidelný elektrický provoz na železniční trati Praha-Kolín a ve světě byl rok 1958 plný vynálezů, které se využívají dodnes. Jedná se třeba o automatickou pračku, halogenovou žárovku, anebo, dámy a pánové, hmoždinku. No a hrála se třeba tahle píseň od The Flamingos. I only have eyes for you. But I can't see a thing in the sky. I only have Dámy a pánové, loučí se s námi parní obr, nazývaný Štokr. A že to byl zážitek. Děkujeme za potlesk. No tak, zapojili se a tak.